nezajímalo, jak vypadala jeho minulost. Koho by nezajímalo projít se těmi pěšinkami mých předchůdců. A proto jsem na tu nabídku kývnul, protože mě to zajímá. Zajímá mě, jaký byl stav věcí minulých, jací byli moji předkové, jak se chovali, kdo byli, odkud pocházeli, s kým se stýkali. Tak jako teď za chvíli maskérka Katka bude proměňovat můj život, můj obličej, protože mě čeká Salieri, starý pán, a ona promění můj obličej ve starý, tak se i ta historie proměňovala a neustále vznikalo a zanikalo něco. Já doufám, že se nám podaří i vytvořit nádherný portrét našeho rodu, že z toho celá naše rodina bude mít radost a divák prospěch, že se podívá na něco, co ho bude zajímat. Proto jsem do toho vstoupil. Tak jen vstoupte, drahouškové, a pobuďte tu se mnou až do svítání, co? Tak jsem zvědav, co mě čeká. Poprvé jedu do Třebíče do neznáma, protože vůbec nevím, s čím se potkám, co mě řeknou, co se dozvím, jestli se vůbec něco dozvím, jestli ten příběh bude stát za to, jestli bude zajímavý pro mě, pro vás. Herec a moderátor Miroslav Donutil se narodil v roce 1951 v Třebíči. Jeho otec byl soudce a kvůli jeho práci se rodiče s ním i jeho sestrou často stěhovali, až zakotvili v Brně. Miroslav vystudoval herectví na JAMU a své první angažmá získal v divadle Husa na provázku. Když se stal v roce 1990 členem činohry Národního divadla, přestěhovali se s manželkou Zuzanou a syny Tomášem a Martinem do Prahy. Já myslím, že zajímat se o své předky je velmi důležité. A to, co já si pamatuju z toho, co mi vyprávěli mí rodiče a babička Kašparová a dědeček Donutil, tak z toho jsem se dozvídal docela velkou řadu zajímavých věcí. Ale pořád to je málo. Já si myslím, že my se musíme dozvídat co nejvíc, protože každý bychom o sobě měli vědět co nejvíc, ať víme, z čeho jsme vzešli. Víte, vždycky mě logicky zajímal původ těch jmen, která mě obklopují. To znamená především jména Donutil, nebo se tak jmenuji, a jména Kašpar, což bylo rodové jméno babičky a dědečka Kašparových a byli to rodiče mé maminky. Já jsem i do své knížky napsal, že vlastně jeden můj dědeček se jmenoval Donutil a druhý se jmenoval Kašpar. A protože dědeček Donutil byl výborným vypravěčem a dědečka Kašpara, kterého jsem nezažil, ale zase měl to jméno, které mě opravňovalo si myslet, že patřil mezi Kašpary třeba někde na nějakém dvoře, vlastně dalo základ tomu, že já jsem začal lidem vyprávět příběhy, protože oba byli dědeček Kašpar taky a dědeček Donutil, to vím z vlastní zkušenosti, výborní vypravěči. Tak nevím, je tam ten původ nějak takový? Tady na Moravě je hodně zvláštní, že vlastně se tady vyskytují příjmení podle činnosti neboli podle slovesa. No, takže a to je právě to. To je přesně to. Tady je hodně těch příjmení jsou slovesa a to naše příjmení, a to mě dost lidí říkalo, ale nikdy to nebyl žádný odborník, že to je Dráb, ten Donutil. Ono je to vždy takové sporné, je to vlastně samostatná věda, takže my zkoušíme hledat podklady, které by nějakým způsobem prozradily. Tady je to, že tedy dokonal svoji práci, ano. Proto Donutil. Je tady třeba dokopal, doválel a tak dále. Takže i vlastně podobná příjmení se tady vyskytují v tom okolí. Já když jsem pátrala, tak tady byl třeba i zajímavý výskyt, že tady byl pán, který se jmenoval Chytal, a když jsem došla až do té nejstarší části, tak tam mu říkali Chytal myš. Takže opravdu ta přezdívka podle té činnosti, co zrovna dělal, jak ho vlastně nazvali. Takže jeho soused byl Vozil hnůj a on byl Chytal myš. Takže myslím, že jsme došli k tomu, že když to zůstalo u toho Donutil, že je to tak jako akorát.
Není to tak přehnaný jako vozidel hruhy, to je jasný, no. Tak potom naši obrozenci se v tom hodně patlali a vytvářeli všechny takové ty složeniny, jako klapobřinko truhle byl klavír, že jo, a nosočistoplena byl kapesník a podobně. Zaplať pámu, že to neprosadili. Takže mám jasno. Donutil, něco dokončil, práci dovedl do zdárného konce. Nebyl to žádný dráb, teda přiznám se, že mě to nikdy nějak moc netěšilo, že můj prapředek by mohl být drábem a karabáčem mlátit lidi a nutit je k práci. Tohle je taky tvoje babička, neboli moje maminka. Ano. To je, když byla mladá holčička. No, tam je takových ale 17. Ne? No, je na jednom z prvních rande s tatínkem v lesíčku nad Třebíčí, kam chodili velmi rádi a vždycky, když na to vzpomínali, tak se jim tak jako trochu zaleskly oči, čili to tam asi bylo moc hezký v tom lesíčku. Pak je tady ještě jedna fotka, tady taky přece musíš poznat nějaký lidi, ne? No, tady jsi ty, ne? To jsem já. Vánočním stromečkem. Tak tady to bude teta, tady je babička. Marta, babička, no. A tohle to bude tvůj dědeček. Ano. S babičkou. Ano. Tohle bude prababička. Ne, to je druhá babička. To je druhá babička. Vlastně toto je babička Kašparová, toto je babička Donutilová, manželka dědy Donutila a tedy děda Donutil, který právě vyfasoval na Vánoce čepičku s bambulkou, takzvanou buldozerku, jak jsme tomu říkali. Vypadá spokojeně. A ohromně mu to sedlo. Toto je jaký zajímavá fotka. Ale nejsem si jistý, jestli tam babička Kašparová je. Nicméně je to fotka z Podkarpatské Rusy, kam ta babička Kašparová šla sloužit, protože milovala jednoho četníka, který tam dostal umístěnku. A ona tam za ním odešla. A tam ta láska zhasla a ona se vrátila a vzala si toho vdovce, toho dědečka Kašpara, kterého jsem ti ukazoval tady. Aby se Miroslav dozvěděl více o babičině cestě na Podkarpatskou Rus, vedou jeho první kroky do Třebíčského státního okresního archivu, kde ho čeká archivářka Jitka Padrnosová. Dozví se o svých prarodičích ještě něco, o čem se doma nevyprávělo? Jeden z nádherných fondů, co v těch okresních archivech je, tak jsou třídní katalogy. Tak jsem vám nachystala, kdy František začal chodit do školy. Váš dědeček. A tohle se vám určitě bude líbit. Počkejte, na to je malinký, já si na to vezmu brýle. Panu Františku Veselému, rolníku číslo 6 v Račerovicích. U vás sloužící František Donutil, to je jako dědeček, teda, jo, žák 3. oddělení zdejší školy, nebyl dnes dopoledne ve škole, pásl místo školy dobytek. Kdyby se to mělo opakovat, musela by správa školy zakročit, aby vám nebylo dovoleno chlapce jako pasáka používat. V Račerovicích dne 21. května 1909 správce školy Augustín Svoboda. Čím dál sympatičtější je mimo dědeček. Já ho měl moc rád a teď vidím, že i ve škole se choval hezky. Taky bych někdy býval místo školy šel pást dobytek, ale jsme zrovna žádný po ruce neměli, takže nebylo co pást. Nebyli jste v Račerovicích. Babička Kašparová byla rozená Vrbková a pocházela z Červené Lhoty. Mm-hmm. 3. ledna v roce 1923 jí byl vydán domovský list. A tady je poznámka, že odchází na Slovensko. Ale zřejmě se všechno změnilo, protože další poznámka, už psaná tuškou. Do Bogdanů, okres Rohovo, Podkarpatská Rusia. Tam šla vařit četníku. Víte, co na tom bylo krásný? Ona tam milovala jednoho četníka na té stanici v Podkarpatské Rusy a ten četník tehdy honil Nikolu Šuhaje Loupežníka, kterýho jsem pak hrál ve filmu. Kam půjdeš, Nikolo? Domů. Ani tak nehoří svíčka farářovi, jako se bělají mojí milé nohy, jako se bělají mojí milé nohy.
Nikolko, pustili tě? Ani tak nebolí. Utekl jsem, rybko moje. No a já jsem se dívala i po těch četnicích, jestli třeba přímo s ní neodešel někdo z okolí. Tak prošli jsme četnickou stanici v Okříškách a v Čechtíně, protože to byly nejbližší četnické stanice právě ty Červený Lhotě. A našli jsme. Mm-hmm. Ale nevíme, jestli to byl třeba zrovna ten, co s ním i ta babička třeba odešla a jestli spolu byli potom na četnické stanici. Tady je to František Schindler, což je tady uvedeno. A v poznámce má, že 18. listopadu v roce 1922, takže vlastně o dva měsíce, přibližně o dva měsíce dřív, než babička požádala o domovský list, odchází na Podkarpatskou Rus. Podkarpatská Rus byla od 11. století součástí Uherského království. V roce 1919 se ale připojila k Československu. Do zaostalých oblastí poté proudily české elity, aby pomohly vybudovat tamní hospodářství. V polovině 20. století zde působilo téměř 30 tisíc Čechů. Přicházeli sem podnikatelé, úředníci, učitelé i četníci. A právě s jedním z četníků tam odešla i Miroslavova babička Antonie Vrbková. Z Čechtína odešli dokonce dva. Tak mi to připadá, že byli tak nějak jako hromadně převeleni tam na tu stanici. No. Ale z toho asi těžko vytipujeme toho, koho zrovna babička měla ve svém oku. Takže tohle byly věci, co jsou uloženy u nás v archivu. Ale já bych určitě na vašem místě pátrala dál a využila bych Moravský zemský archiv a pana Ivo Speráta. No nepochybně rád využiju každý zdroj informací, který povede k dalšímu odhalení mého rodu. Každopádně vám chci moc poděkovat. Nemáte vůbec zač. Ne vždy se však v archivech přes veškeré úsilí podaří vše dohledat. Docela mě mrzí, že se nepodařilo vypátrat, kam ta moje babička Kašparová na tu Podkarpatskou Rus šla sloužit těm četníkům, ale na druhé straně si říkám, je to důležité. Ona se už potom o tom nikdy nezmiňovala. Vrátila se do Třebíče, vzala si vdovce s pěti dětmi, ty děti vychovala všechny, plus šesté dítě, které se narodilo jí, čili moje maminka, a všem jim dala lásku, péči a připravila je do života a musela to být statečná, silná žena a já jsem ji zažil jako nádhernou a příjemnou a milou babičku. O to s větším očekáváním odjíždí Miroslav do Brna, kde si domluvil schůzku s genealogem Ivem Sperátem. Dozví se něco o svých vzdálenějších předcích? Tak prý se spolu máme sejít a prý mi řeknete něco hodně zajímavého o mém rodu, o mých předcích, o mém původu. Je to tak? Dobrý den. Pan Sperát? Dobrý den. Dobrý den. Těším, já tady na vás čekám. Mám slíbeno, že se od vás něco dozvím. Myslím si, že budete překvapen. Povedli se ve vašem rodokmenu o vašich předcích nalézt zajímavé věci a můžeme se jít na to podívat. Miroslav zatím netuší, proč je největším odborníkem na část jeho rodokmenu právě Ivo Sperát. Až po chvíli se totiž dozví, že mají tyto předky společné. Toto je genealogická mapa, které se říká vývod z předků. Z toho, co jsem vypátral, asi nejzajímavější linie bude k sledování tady od vašeho dědečka. František Kašpár. Byl František Jan Kašpár, správně. Nevěděl, no. Druhé křestní jméno v té době běžné. Jeho otec Jan. Neboli Johann. Ano. Zapsáno německy. Čeština byla úřední řečí pro písemný styk v rakouském mocnářství až od roku 1890. Proto i matriky byly psány německy nebo latinsky. A proto já jsem zachoval ten německý přepis.
Všichni tito předci pocházeli z poměrně chudých poměrů. Všichni se zabývali řemeslnickou výrobou. Tady čtu zedník, ano, sklenář. Ano. Nádeník. A tady už začíná poměrně zajímavá větev vašeho rodu. Co vám evokuje to příjmení? Vidlak? Ano. Vidlak mě evokuje samozřejmě povolání. Jako nevím, jestli měl něco společného s vidlemi, ale každopádně asi nějaký zemědělec by to mohl být. Zemědělec určitě, nicméně to slovo má asi minimálně tři základní významy. Je to buď typ jelena, nebo je to odvozeno od povolání rolnického, anebo to také může být voják, rytíř, který používal vidle, jako bojové vidle v nějakých bojích. V té linii vidláků jsme se dostali až na přelom 14. a 15. století. A nejzaší předek, o něm je zpráva v Moravských zemských deskách z roku 1406, kde Jan Vidlák z Hradslavy, vladyka na Svatoslaví, pán na Pohořilkách, Hoři, Ochoze a Černém lese a man kláštera Třebíčského si bere Markétu vdovu po Michkovi, neboli Mikuláši z Pohořílek. Miroslavovi se podařilo to, co se v genealogickém pátrání povede jen málo komu. Našel svého předka až ve 14. století. Jan Vidlák je o celých 17 generací starší. Byl poměrně majetný, je to Jan Vidlák z druhé generace, která usídlila právě ve Svatoslavi a pravděpodobně byl velmi majetný, poněvadž opatu kláštera Třebíčského půjčuje 100 zlatých a za to de facto dostává celou Svatoslav do zástavy. Takže kdybychom dnes vzali, kolik by to mohlo být? Celá vesnice. No a tu dostal do zástavy celou tu Svatoslav a je nějak dokázáno, že ji měl v zástavě delší dobu? Nebo... Ano, měli delší dobu a ze zástavy ji vykupuje až jeho syn Oldřich. Je pravděpodobné, že tento Jan Vidlák z Hradslavic zemřel při obraně Třebíče. Je to velice pravděpodobná hypotéza, nikoli ověřená. Ale pokud bychom to tak vzali, tak můžeme říct, že je náš předek společný. A jak to, že společně? Vy máte teda úplně stejný předky jako... Ano, tady v tomto Šimonu Vidlákovi se schází naše linie materské. To nám nikdo neuvěří, jako, že jsme se takhle sešli a zároveň máme společnou linii. No, tak to by mě nenapadlo, že se sejdu. A vy se jmenete Sperat. Ano, Sperat, to je po otci. Je. Čtu tedy, že Jan Vidlák z Hradslavic byl vladyka. Ano. Čili to už je vladyka takový... to je... V soustavě šlechtických titulů ten nejmenší, úplně nejnižší šlechtický titul. Někdy se tomu také říká Zeman. Mm-hmm. No, nicméně šlechtici to byli. Teda. Šlechtici to takže byli, my jsme ano. měli opravdu jako... To se no. u nás tak jako natajno říkalo. Jako není to zase, že by to bylo, kdo ví co, ale tak se to tak jako říkalo, že někde tam jeden z těch předků, to babička Kašparová, jejíž větev tohle je, vždycky říkávala, že tam... jako byla někde nějaká taková šlechtická stopa, no tak trochu šlechtictví, koukám, tam je. No, a to je právě to, a kde oni tak schudli, jako tyhle poměrně se významní sedláci. Syn Jan Šimona Vidláka odešel ze Svatoslavy, kde se narodil, odešel do Horních Vilémovic a šel hospodařit na čtvrtlání grunt. Takže to je dneska nějakých 4,5 hektarů. Ale proč teda asi volil tu cestu do těch Horních Vilémovic na čtvrtlánu hospodaření, když měl takový grunt, jako, že bylo to asi nějakou neschodou? On měl, Šimon měl, tuším, 9 dětí. Aha, to bylo dáno. Jeden byl favorit. Jeden byl favorit, ano. Fungovalo to tak, že aby se nedrobil majetek na čtvrtlán, osminulán, šestnáctilán, tak většinou se ten grunt vždycky uchovával celý. Zdědil ho jeden z potomků, ostatním měl jakousi výplatní povinnost, kde jim v určitý stanovený čas každoročně vyplácel určitý obnos, ale ti ostatní už de facto nic nedědili. Čili vlastně jsem se nechtíc dostal do té horší, méně akceschopné větve, která prostě nedostávala nic, jen něco na rozloučenou.
Miroslav se chce dozvědět, zda se jeho předek Jan Vidlák opravdu statečně postavil vojskům obléhajícím Třebíč. Proto se vydává za historikem Rudolfem Fischerem do zdejší románsko-gotické baziliky přímo na místo původního benediktinského kláštera. Co se tu vlastně v 15. století odehrálo? Před kým bylo třeba Třebíč bránit a jakou roli v tom mohli sehrát manové třebíčského opata, mezi nimi i Jan Vidlák? Abychom to objasnili, ani mně to není úplně jasné. Co to vlastně bylo, to manství, vazalství? Tak asi takhle. Nejlíp a nejpřesněji to kdysi vyjádřili ti manové sami, když někdy právě po husitských válkách o sobě tvrdili my, manové kláštera Třebíčského, služebníci kněze opata. Ti to vyjádřili naprosto přesně. To byli lidé, kteří se přísahou zavázali, že budou sloužit opatovi a samozřejmě klášteru, že mu budou poskytovat určité služby a budou za to něco mít. A to něco, to byla právní ochrana těchto lidí ze strany kláštera. Mí předci byli ve vojsku, které bránilo Třebíč například při vpádu krále Matyáše Korvína. A byli to Vidláci, tak se taky jmenovali ti mí předkové. Jak tenkrát v tom 16. století k tomu došlo, že Matyáš Korvín vpadl do Třebíče a proč? Jiřík z Poděbrad byl před tím rokem 1468, kdy k tomu došlo, byl sesazen, byl papežem vlastně exkomunikován a teď se hledal panovník, který by prostě to vykonal. Reálně to sesazení. No a k tomu se přihlásil Matyáš Korvín, což je s podivem, protože to byl vlastně jeho bývalý zeď a oblíbenec. Matyáš Korvín, král uherský, vede v roce 1468 křížovou výpravu proti odbojnému králi Jiřímu z Poděbrad. Velitelem českých vojsk je královský syn Viktorín, který se po jedné z bitev ukrývá právě v opevněném klášteře v Třebíči. Matyáš Korvín však v zápětí vtrhne do města, a to z 10 000 jezdci. V bojích, které následují, pomáhá Viktorínovu vojsku i opatova družina, jejímž členem je s velkou pravděpodobností také Miroslavův předek, man Jan Vidlák. Tady se zavřel Viktorín, který měl asi 1500 elitních jezdců, čili lidi dost těžko jí způsobili nějakému tomu velkému hájení hradeb, ale zase útok proti té masivní hradbě ze strany Matyáše nepřicházel v úvahu, protože to by stalo obrovské lidské oběti. A ten Matyáš vlastně Třebíč sice dobil, Třebíč spálil, ale ten klášter sám ne, ten klášter se mu vzdal. Korvín během pár dnů vyplení a vydrancuje celou Třebíč s výjimkou kláštera. I když to dnes už nelze ověřit přesně, je pravděpodobné, že na jeho hradbách našel smrt i man Jan Vidlák, jakožto opatův zbrojnož. Je totiž jisté, že umřel velmi mlád a právě v této době. Miroslava zajímá, jakými zbraněmi mohla být opatova družina vyzbrojena. Rozhodl se zeptat místních historických šermířů, kteří se právě na středověké bitvy na Třebíčsku specializují. Vladyka Vidlák byl účasten bojů patrně, anebo každopádně bránil Třebíčské opatství, protože byl manem, ale vazalem Třebíčského opatství, tak bránil to opatství a možná taky bránil před vpádem Matyáše Korvína. Bojoval dvouzubými vidlemi. Vesměs to je to doložený pro 16. století a to byly dělané speciální vidle, které měly zpětné háčky. Kterýma si ty vidle nasadili nepřítelovi na krk a on, když se škubal, tak ty zpětní háčky se mu zadali do krku. Tím pádem vy jste si ho odvil, kam chtěl, protože když máte něco bodnutýho do krku, tak asi nemáte už tendenci se nějak moc spínat. To je nádherný obraz. Vy to říkáte s takovou láskou, ale pro vás to je určitě adrenalin, že jo, ten boj. To jako, ten vypadá, že přímo se na to už teď těší, jako, jak dostane po papuli. Jako, čili říkáte. Normálně prostě tam najel, jako jo, zachytil ho za krk, přitáhl si ho, jo, a co jako dál? No odvezl si ho, položil ho na zem, protože když zapáčíte s vidlema do strany, tak ten krk je jako je nejslabší článek na tom těle. Tahalo z koní, takže
Koní. No a teď jste mě odkryl zajímavou věc. On se tahal z koní toho protivníka, čili on pěkně ty vidličky na něho, zatáhl ho z koní ho sundal, no a teď ho dojel asi, ne? To skutečně teda bojujete úplně natvrdo, jako jo? Nemáte žádný zábrany vůči sobě. No zrovna ten, koho ukazujete, to je zrovna takový, který ten prach bolesti má někde, kde normální člověk už... No proč myslíte, že jsem si ho vybral? Na něho podívám a už to vidím, že jo? Ten stojí už tady připravený, mě jej fláknul hned, kdyby to šlo. Jako, jenže já nejsem odbrojený, pozor, jo? Nemám ani štít, nemám žádnou obranu proti vám, jako klidně se na to rád podívám, nezúčastním se toho, radši odejdu. Třebíče se Miroslav vrací do Brna, tentokrát do Moravského zemského archivu. Chce se dozvědět, zda jeho šlechtičtí předkové měli vlastní erb, jak mu naznačil Ivo Sperát. A pokud ano, co zvolili jako rodový symbol vladykové a páni na Svatoslavy. Při hledání pramenů k rodu Vidláků byla dohledána listina z roku 1561. Je to listina, kterou Jan Vidlák z Radslavic a na dvoře pod Svatoslavy vydává svědectví o hranicích mezi grunty ve Svatoslavy a grunty pavlínovskými a radslavskými. Ta listina je významná pro vás tím, že poskytuje jedinečný doklad pečeti. Je vydána pod pečetí Jana Vidláka, což byl bratr Filipa Vidláka, kterým jsme četli. A můžete se podívat na znamení, které se na ní nachází. Měly by to být vidle? Vidle dvojky, takže jsem rád, že jste je poznal. Ta listina je vlastně právní svědectví. A my, protože nás zajímalo, co obsahuje, nejenom ten stručný registr, jsme provedli její přepis, což vlastně i vám by mělo pomoci s jejím přečtením, protože čtení jako takové otázka za čtení. Na začátku nevíte, čem ten text je, ale postupně se vžijete do toho ducha. No to mě povědíte, to já mám pořád. Já se na začátku nevím vůbec, co jde, když nám dají texty nových her, pak se do toho začtu a postupem času to začínám za pomoci režisera a kolegů chápat. Čili nic pro mě nového. Protože dobrých zpráv není nikdy dost, tak náš archiv nechal za to být faksimily této listiny. A to bych vám teď jménem archivu rád předal. Je to vážně. Abyste si u nás také něco pěkného odnesl. No to je krásné. Jo, to má i pečeť. Ta je plastická. Ta je plastická, no, to je mě jedno, ale... A v podstatě je také restaurovaná, jelikož ta původní byla poškozená a v některých výsečích musela být doplněna černým voskem. Paleografický text nad ní je to česká novogotická polokurzíva. Takže... Dřív se jí mohlo říkat také bastarda, ale to je prostě starší terminologie. To zní, to první zní lépe. Až aby psal můj prapředek bastardou, teda to přijde, že ta novogotická novokurziva, nebo jak to přesně? Polokurziva. Mně připadá, že to je lepší. Můj předek psal novogotickou polokurzivou. Pokud se v tom nevyznáte, tak v podstatě byste musel převést, co to znamená úterý po památce svatého Mikuláše, toho roku 1561, a chronologické tabulky by vás dovedli k závěru, že musí jít o 9. prosince roku 1561. A jenom tak zhruba, já vám moc krát děkuju, protože to je úžasná věc. Budu mít doma kopii něčeho, co je tak hluboce spojeno s naším rodem přes dědečka Kašpara. Jenom je tak v kostce, jenom tak jako řekněte, co tady v té listině je, co tam jde. A stoletý Jan Vidlák, alespoň to o sobě tvrdí, že si dožil 100 let? To také, ale že už, když mu bylo 70 let, tak s otcem stál někde tam u té hranice a on mu ukazoval, kudy ta hranice vede. Takže začíná popisem nějakého hraničního kamene, píše tam, že se nachází v břehu v Trní nad Svatoslavským potokem, píše se tam o jedli, smrcích, bucích, dostane se k nějakému buku, těžko ho identifikovat, pokud jste z toho kraje a pokud tam roste ještě dnes, tak můžete odhadovat. A dále opět od nějakého kamene až k kamenickým hranicím.
A za mé paměti vždycky se těch lesů od toho kamene u Potůčku po levé ruce k Svatoslavi a k Třebíči užívalo. A tak jest mi i neboštík otec můj ukazoval. Kdež i neboštík Jiřík Kotrba, starý hajnej svatoslavský, který již byl ještě starší nežli já, také mi ty hranice svrchu psané jako i otec můj neboštík ukazoval. A proč vlastně to vzniklo? Proč on to takhle u ten popis jako on byl požádal. Požádal ho, on v té době vlastně nebyl pánem na té Svatoslavi. Ta jeho úloha na rozdíl od 15. století již nebyla vojenská, ale hospodářská. Ale pořád ta rodina asi měla tu vážnost a on, protože byl jednak starý a jednak hodně a dobře si pamatoval, tak byl požádán panem Burianem Osovským z Doubravice, aby takový popis vyhotovil. Můžeme se domnívat, že jako dneska pro účely daňové, protože to, co vám nepatří, z toho nemusíte platit daně. Ano, prostě tehdy to byla jiná situace. Miroslav už dříve zjistil, že existuje ještě další erb. Co to znamená? Který je pravý? Zbadatelný proto zamíří za heraldikem Tomášem Krejčíkem. Tady je pečeť. Z té pečetí aspoň pro mě je patrno, že jsou tam vidle. A vy v rukou držíte to, co mi ukazoval pan doktor Sperák, erb rodu Vidláků. Ten je zjevně jiný. Ano. Tady. Tento erb je zase zajímavý tím, že má všechny tři části důležité toho erbu, to znamená štít, přilbu a klenot takzvaný. Ty erby jak si měli vždycky nějaké celkové stylistické vyjádření. Toto je erb, řekněme, který, kdybych měl ten nějaký originál před sebou, řeknu, to je 14. století. Ostrý štít, jednoduchá přilba, jednoduchá přikryvadla. Tady jsou ty rohy. Volské se říká, nebo bíčí. A je to evidentně symbol, který jednak umožnil přenést ty barvy na tu přilbu, a jednak v tom válečném nebo bojovém setkání měl zastrašit nepřítele. A proč tedy není totožný, to se asi... To teď za této situace nedovedeme vyjasnit, ale je pravda, že ty některé drobné rody šlechtické často, nebo ne často, ale mohly měnit taky to své znamení, zapomněli, neužívali. A to znamení, zeptám se, tomu, když se pečetil dopis důležitý, tak muselo být na té pečeti. To znamení, nic jiného tam být nemohlo. Tam... To znamená, že asi toto znamení, které tady je, je pro nás směrodatnější, jak ten přibližný erb. Erb, přesně tak. Tady toto je autentický doklad, zatímco tento je, řekněme, s nějakou větší časovou nebo prostorovou vzdáleností k tomu připojen. Ve Svatoslavi Miroslav ještě nikdy nebyl a proto jeho další cesta vede právě sem. Miroslav by rád zjistil, zda najde pozůstatky tvrze a statek, na němž jeho předkové hospodařili. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si říkala, teďka vidím známou tvář. Já jsem rád, že vůbec tady někoho vidím. Dobrý den, mistře. Dobrý den. Co tady natáčíte hezky? Ale prosím vás, natáčíme takový pořad, jmenuje se to Tajemství rodu a oni pátrají po mých předcích. A ku podivu, mý předci pocházejí odsud. Jo? A já to vím, mistře. Fakt? Protože můj otec pochází z Budíkovic, já jsem v genealogickém klubu v Brně a... Protože procházím třebičský matriky, tak jsem přišla na to, že tam máte hodně starý předky. No, hodně. A právě ty předci se jmenují Vidláci. A jsou tady... Vidlákův statek. A tady taky někde prý byla tvrz ještě na kopci. To by vám řekl bratr můj. To bylo prý tady někde na kopci a ty statky jsou dva. Toto je Kotrbův. Kotrbův. A toto byl Vidlákův. A ten Kotrbův statek, ten je tady nad váma. No. Tak tam můžeme zajít, budeme se tam podívat. Tak jo, já jdu pokračovat. Děkuju. Nemáte zač. Tak tady ze sklepa má jako je chodba nějaká. Čili přímo z tohohle domku do té tvrze? Do té tvrze, tam nahoře byla ta tvrz. Byla chodba a tady nahoře na tom kopci byla ta tvrz. Jenomže tam jsou ovce, mají tam herany, tak jedině s těma Kotrbovýma se domluvíte, jestli by vás tam pustili. No. A statek Kotrbův je teda před náma tady a tam...
Tam teda vlastně ty rody Vidláků se rozdělily vlastně na jedna část, jestli jsem tomu dobře rozuměl, tak byla na tomhle statku a druhá část byla tam na tom druhém. Dobrý den, já jsem Donutil. A já jsem Kotrba. Těší mě. Už jsem o vašem jméně moc slyšel, protože vím, že tady ten statek kdysi patřil rodu Vidláků. Ano. A vy jste teď majitelem. A já jsem pokračovatelem rodu Vidláků. Pokračovatelem. Tady byl první rod Vidláků do roku 1556 a pak si Jira Kotrba, to byl můj prapředek, vzal dceru Vidlákovu a Vidlákovi se odstěhovali na číslo 16 a my jsme zůstali tady. A vy jste se sem teda dostal tak, že vlastně jeden z vašich předků si vzal taky Vidlákovu. Vidlákovu, ano. Dceru. Takže to máme skoro podobný, protože vlastně ten můj dědeček a Spartaky. Já jsem se narodil v roce 1946 a v roce 1950 to bylo znárodněné. Ty dva statky propadly státu. Jo, nás vystěhovali, tady to bylo obytný, tak nás vystěhovali pod Kulnu. Vidlákovi ty vystěhovali úplně. Ty měli svůj deputátní domek, tak potom bydleli v tom domku, tak tam mají skončili. A tady na tom hospodařil do roku 58 stát a potom JZD. No a ti hospodařili až do konce roku 89, že jo, až byla revoluce. Když nám to zestátnili, tak to trvalo 3 dny. A když nám to vraceli, tak to trvalo 3 roky. My jsme si to vymohli, že nám to vlastně patří. Museli jste si to vymáhat, nebylo to automaticky. No sakra. Takže statek má historii velmi pohnutou, tvrdou, leč dá se říct ve finále úspěšnou. Dneska se dá říct, že když se to podaří za nějakých pár let dát do aspoň trochu původního stavu, tak budete dál hospodařit a žít v krásném prostředí. No tak jistě, byla by z toho radost, protože jsou rád, že máme pokračovatele, už ne teda Kotrby, ale co se nedá nic dělat. Už ne Kotrby? Už ne Kotrby, já jsem měl 2 dcery, nebo mám 2 dcery. No, takže to bude zase pokračovat tak, že si dcera vezme nějakého a třeba si bude jmenovat Kašpar, anebo možná Donutil, já nevím, anebo třeba úplně jinak a bude tady hospodařit zase úplně jiný rod a za x let se někdo přijde zeptat toho pokračovatele, jaké to bylo za Kotrby. Miroslav je nových zjištění tak plný, že si rychle domluvil setkání s jedním ze synů, aby se s ním podělil o to, co se dozvěděl. A odkud pramení to jméno Vidlák? No, to je právě to. Odkud pramení je správná otázka. Ono to všechno vede k mému dědečkovi Kašparovi. Aha. Ve znaku toho rodu Vidláků byly dvouzubé vidle. A to ti můžu ukázat. To je jako zbraň. Jako zbraň. Vypadá takhle. Tady je na pečeti. To je pečeť, která pečetí tenhle ten list. A když jsem se pana doktora ptal, proč ten list byl sepsán, protože on tam popisuje pozemky a všechno, tak kvůli daním. Uh-huh. Víš, aby oni měli přehled jako zkásnout. No. Co na to říkáš, na toto zjištění? Já byl super, v šoku. Já jsem v šoku, že to jde až takhle daleko. Já jsem si myslel, že se sekneme někde u nějakých praprababiček, prapradědečků, ale vůbec mě nenapadlo, že skončíme až ve 14. století. Objev středověkých předků Miroslava tak nadchnul, že se znovu vydává do Moravského zemského archivu. Zajímá ho, zda o nich může zjistit ještě něco víc. Archivářka Kopečná mu k tomuto bádání připravila urbáře, tedy knihy, které obsahovaly soupis povinností podaných vůči vrchnosti. Pro panství Třebíc se dochovalo těch urbářů 5, nejstarší je z roku 1556, to je tady ten Hlensto. Je zde i zápis členů té nemanské větve,
Vidláku, to je právě tady ten Filip, který o to manství přišel a rázem měl mnohem více povinností. Měl povinnosti téměř jako poddaný. Tady si můžeme přečíst, že měl Zlánu Gruntovního o svatém Jiří a o svatém Václavu odvádět 8 grošů, 4 slepice, vejce, 8 vajec, že musel žít o zim 2 dny, dřevo sekat 1 den a další povinnosti. Jenom, 4 vejce, sekat dříví, to mě i baví. Tak zkusíme se seznámit s povinnostmi mana Jana Vidláka, který, jak se tady píše, měl za fůru vinou o svatém Martinovi. To znamená, že měl přivést své vrchnosti o svatém Martinu z vinorodých oblastí jednu fůru vína. Pokud z nějakého důvodu ji nepřivezl, tak musel zaplatit 1 zlatý. To znamená, že oni pěstovali víno tehdy? Ne, on právě to musel přivést z těch vinorodých oblastí. Aha. Do Třebíče. Třebíči, že jo, tam nikdy se víno ani v okolí nepěstovalo, to vždycky až na jižní Moravě, právě ale musel přivést to víno, přivést. Aby bylo to pít, to je hezký, jo. Miroslava propojení jeho rodu s vínem velmi zaujalo, ale středověké putování svých předků s vínem si neumí představit. Vypravil se proto do Starovic u Hustopeč za vinařem Josefem Vrátilem. Tak jsem se, pane Vrátile, dozvěděl, že mý předkové, což byli Vladykové, jezdili sem na jižní Moravu pro víno. Měli za povinnost dovést fůru vína. A mě to zaujalo, tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli o téhle situaci něco víte. Tak určitě víno se dřív vozil, protože hlavně tady se vyprodukovalo tolik vína, že se muselo prodat. Ono se nejenom prodávalo, ono se i vyměňovalo. Vyměňovalo se za seno třeba, nebo i za vajíčka jsme zjistili. A v podstatě jsme blízko cesty, která vedla, to víno se vozilo i do Vídně. Takže tady se nacházíme blízko cesty, která do té Vídně vedla. Určitě to byla tortura, dá se říct, pro ty, kteří to museli vést, to víno. Ta cesta trvala tenkrát něco kolem 3-4 dnů až do Třebíče. Nicméně přijel s koníčkama, ty tady naložil, asi popili, ne? No určitě, ve sklípku se museli. Když jeli pro víno, tak jasný. Se museli zastavit ve sklípku. Poveselili se a zase jeli zpátky. Ta cesta mohla se protáhnout, dejme tomu, na nějaký týden klidně 14 dní třeba, jo? Tenkrát si určitě dobře popili, protože když zjistíte, že plocha vinohradu je dnes stejná, jako byla tenkrát v tom asi tom 16. století a ten počet obyvatelstva byl asi desetina, tak když to přepočítáme na hlavu, kolik museli vypít, tak se dostaneme, dneska je to 20 litrů, tak se dostaneme někam až třeba 100-200 litrů na hlavu. 2 hektolitry. No a to fakt, jako ta plocha je přibližně stejná jako tenkrát? Ano, ano, to je doložený. No. To je doložený? Ano. Ale no, to byli teda pěkný spičaři. To si dávali do frňáku. Tady čtu, 1869, to je asi datum, kdy byl ten lis vyroben. Přesně tak. Ty lisy se vyráběly patrně podobným způsobem i předtím, ne? Ty se vyráběly i předtím, a sice někdy od začátku 16. 17. století. Tento typ toho lisu se jmenuje vřetenový a ten typ původní, v těch začátcích bylo to vřeteno, bylo ze dřeva ještě. Ty starší, to byly takzvané kládové lisy, ty klády měly obrovsky asi 8 metrů dlouhou kládu, na konci bylo taky vřeteno a bylo tam závaží, byl nějaký kámen 1,5 tuny. Mimochodem, tady pojďte za mnou, vy mě chodíte pořád mimo obraz, paní kameramanka už tam má vlasy takhle styčená, ale normálně to nosí takhle. Jo? Takže teď už se jako rozčilovala, že jsme mimo záběr. Teď stojíte hezky, no? Teď byste mohl mluvit o historii několik hodin, to poloze. Takže ten kladový list už se nepoužívá, že? Protože to bylo náročný a i na ten prostor, kde se to skladovalo. A v čem to bylo náročný? No, že to bylo obrovský, že? Jenom ten samotný list měl 4 metry a potom ještě 8 metrů kládu. Jo, a to jako, ale to už používali staří Římané a Řekové. No ale zase bylo jasný, že na to musela být pěkně velká úroda, když už takovýhle macek se musel uvést do chodu. Že?
Tak to je krásný, no, že se vám podařilo zachovat takovýhle krásný kus do dnešní doby. Kolem nás už jsou krásné soudky. V těch soudcích jsou určité odrůdy vína. Tady vidím SVV, patrně to bude Sauvignon. Zlatovavřinecké. Zlatovavřinecké, jak se pletu. Další už hádat radši nebudu, nechám to na vás. Ale bylo to tak vždycky, že ty odrůdy byly dané, že se vědělo, jaká odrůda se pěstuje? Od jak živa to tak bylo? Tak už staří Egypťané znali 5 odrůd vín. A ty odrůdy jako takové vždycky byly známé, že jo. Dochovaly se třeba jedno z nejstarších vinných lisů, my jsme byli předtím u jednoho, no. A ten je 6000 let starý v Arménii, kde našli zrníčka, ale ten lis byl trošku jiný než ten, co jsme viděli, to byla taková vyhloubenina ve skále, kde byl otok, jak jsme viděli, a ten se lisoval lidskou nohou, to znamená, že tam to... A ty zrnička, které tam zůstaly, se našly, odpovídají dnešní ještě těm odrůdám, které se pěstují. Takže naši předkové to měli taky, ale oni nelahovali jako my, že oni to prodávali v bečkách, takže do bečky se nalili všechny odrůdy a se to, ta vína jmenovala podle vesnic, podle měst, kde se vyráběla. Čili ti mý předkové sem nejezdili pro konkrétní odrůdu, ale jezdili pro víno dobré. Ano, pro víno dobré a jediný rozdíl, že bylo červené nebo bílé. Jeden vinař mi jednou řekl, lidi jsou často nemocní. A víš proč? Protože nežerou a nepijou to, co mají za komínem. Ano. A kdyby to dělali, tak by ty nemoci neměli. Přesně. Nepijte novozélandský vína, nepijte vína z Afriky, pijte vína odsud a jeste to, co je tady. Bude vám dobře. Ten návrat tady na té Moravě k tomu původnímu pomalu začíná. Že? Ta tradice tady nebyla, ta byla přerušená. Že? O tom roce 48 a my tady začínáme tu tradici obnovovat a myslím si, že to je dobře, že i... A co se týče kvality, tak se začínáte vracet k tomu, co už tady možná jednou bylo, kdysi před tím přerušením. Přesně. Tak na zdraví. Na zdraví. Zatímco Miroslav ochutnává víno, jeho syn Martin pro něj chystá překvapení. Já když jsem se s tátou naposled bavil a on mi právě vyprávěl a odkrýval všechny tady ty historky o našich předcích a dostali jsme se až k tomu rodu Vidláku a já jsem viděl, jak je zapálený a šťastný, jak o tom hezky mluví a jak ho to baví, tak jsem si říkal, že by možná nebylo špatný mu třeba ty vidle opatřit. A zaplať pánbůh jsme tady našli výborného, strašně hodného pana Kováře, který nám s tím pomohl. Teďka tam dáme vidle. Martin volá. Ano, Marťo? Čau, co děláš teďka, prosím tě? No jedu na Brno, točím ten pořad, jak jsem ti říkal, tajemství rodu, ty to víš? Jo. No a máš čas chvilku, nebo spěcháš hodně? Jo. Hele, tak to, tak se zastav v Říčanech, prosím tě, já jsem tady a potřebuji ti něco ukázat. A to jako, co to má znamenat, já tomu nerozumím, to nějaký překvápko, nebo co? No nazdár, co je? Čau. Kde to jsme? Čau. Dobrý den. Pojď dál, tady to je pan Židlický. Dorotil, těší mě, Dorotil. Dobrý den. Pan Židlický je kovář. No to vidím, ale jako, co tady... My tady máme pro tebe takový překvapení, tady na konci toho klacku, z druhé strany. Páni. No, Dorotilové jsou přece vidláci. Tak to je ta dvouzubá vidle.
Pro boj jsem blízká. No, já furt, proč mě volá a... Já jsem ti říkal, ať přijedeš. A my přijedeme do kovárny a já tady vyfasuju dvouzubé vidle. No tak teď už chápu, že to bylo velmi nebezpečné, no. Protože oni mě říkali, že teda, když s tím bojovali v tom vojsku, tak s těmi hroty teda napichávali prostě ty soupeře, pak se to později změnilo v nějaké to kopí, anebo později v bodáky, ale no. Jako to bylo... Máte s tím nějaké zkušenosti? No. Jo. S výrobou, jo, ale... Ale jinak vůbec ne. Ale tady se podívejte, tady jsou ty protiháčky, to ještě muselo no. I na zpáteční cestě dělat docela neplechu, si myslím. Propíchl, zatáhl zpět a bylo po něm, no hrozný. To je hrozná zbraň. Ono se to později používalo už na seno, že jo, a dělali se myslím dřevěný ty vidle, mám pocit. Taky, ale ty kovový asi na to seno moc už potom nebyly, ale je to teda krásný, jako to jako, no tak já nevím, jestli vám můžu poděkovat, tak děkuju moc krát, to jste osobně sám. Rádo se stalo. Já jsem u toho byl dokonce. Ty jsi pomáhal? Celý ten proces ano. Jsem viděl. Tady ten hřebíček jsem zatloukal já. No to je krása. Tak to mě teda velmi překvapilo a zároveň i dojalo, protože teď už máme erb, máme vidle, dáme to u nás na chalupě před dům a budeme mít symbol našeho rodu předků. Musím říct, že jsem moc a moc rád, kam až jsme v tom našem bádání v historickém bádání dospěli. Shrnuto a podtrženo. Je to krásné dostat se takhle daleko v historii svých předků. A to mě těší, že se to povedlo.